Milí diváci, tentokrát zdravím hlavně školáky. 2 měsíce prázdninového volna máte za sebou a dnes už opět sedíte ve školních lavicích. Někteří jste se do školy těšili. Důvodem bylo setkání se spolužáky, které jste po celé prázdniny třeba ani koutkem oka nezahlédli. Jiní byste si prázdninové volno nejraději prodloužili. Vám všem přejeme ve školním roce 1999 hodně štěstí, zdaru a pěkné známky. Rodičům přejeme, aby si na své školáky našli vždycky dost času, aby je dokázali k učení dostatečně motivovat, aby nemuseli příliš rozkazovat a už vůbec nemuseli používat větu, co z tebe bude, když se nebudeš učit. Dítě zejména na prvním stupni základní školy nedohlédne až tam, kde by z něho podle rodičů mělo něco být. Co si tedy na začátku školního roku přát? Ať plyne ten, ve kterém vstoupíme do dalšího tisíciletí v pohodě a klidu. Než uvedeme první obrazovou zprávu, zaznamenejte si všichni, kteří máte děti školou povinné, jak bude po organizační stránce vypadat školní rok 1999 až 2000. Podzimní prázdniny připadnou na 2 dny, středu 27. a pátek 29. října. 28. říjen je státním svátkem. Vánoční prázdniny začnou ve čtvrtek 23. prosince a skončí v pátek 31. prosince 1999. Vyučování bude zahájeno v pondělí 3. ledna roku 2000. 31. ledna děti dostanou pololetní vysvědčení a den na to 1. února zůstanou doma. Jarní prázdniny v okrese Nový Jičín byly stanoveny na pondělí až pátek 21. až 25. února. Velikonoční svátky začnou pro školáky čtvrtkem 20. dubna a v podstatě skončí velikonočním pondělím 24. dubna. Pro závěrečné vysvědčení si všichni půjdou v pátek 30. června. To je na úvod ode mě vše a teď už se podívejte na první zářijové zprávy. Blok zahájíme zprávou o návštěvě Václava Havla v okrese Nový Jičín. Dovíte se, kdy a jak proběhl Country Folk Festiválek. Společně s námi otevřete cyklotrasu Příbor Studenka. Uvedeme výsledky prvního ročníku beach volejbalové kysligy pro neregistrované hráče. Zúčastníte se rybářského výletu v Mlýnské dolině Rožnovského skanzenu. Stanete se svědky pokusu o zápis do Guinnessovy knihy rekordů v beach maratonu. V zápětí zamíříme do obce Hájov na slavnostní vysvěcení kostelíka. Závěr bude patřit objektu Letky a dotkneme se domů číslo 44 a 45 na náměstí. Příjemnou podívanou. Ve dnech 24. a 25. srpna 1999 navštívil okres Nový Jičín Václav Havel. První jeho kroky vedly do vagónky Studenky, do vojenského opravárenského podniku 025 v Šenově a do Nového Jičína. Pracovní ráz jeho cesty do novojičínského regionu dostala zcela jiný charakter během podvečerní a večerní návštěvy městečka pod Troubou Štramberka. Po návštěvě Jaroňkovy útulny po pohledu z nádvoří Trouby si Václav Havel prohlédl místní kostel a obě městská muzea. Na náměstí ho vítala podle odhadu starosty města Jana Sochy polovina Štramberáků. Malebná obec zaujala prezidenta republiky nejen svou krásou, ale také aktivitou jeho občanů a nebývalým množstvím občanských sdružení. Druhý den své návštěvy na Novojičínsku hlava státu zahájila v regionálním muzeu v Kopřivnici. Za doprovodu ředitele muzea, ředitele Tatry, starosty města, pánu Loprajze a Zikmunda si prezident republiky prohlédl expozici Tatrovek a zavzpomínal na Tatru 77, kterou jezdil jeho děda. Následovalo jednání s představiteli měst, Tatry a Konsolidační banky, na němž Václav Havel zapochyboval o správném postupu vedení Tatry v počátcích privatizace a vyjádřil se v tom smyslu, že Tatra potřebuje dobrého zahraničního partnera. Z Kopřivnice se kolona aut vydala do Hoclavic. Václava Havla zde čekalo pracovní setkání s předsednictvem Svazu měst a obcí. Hovořilo se zejména o nezaměstnanosti a o spolupráci měst. Návštěvu Severní Moravy Václav Havel ukončil ve Valašském Meziříčí. Z průběhu návštěvy prezidenta republiky v našem regionu jsme pro vás připravili zajímavou reportáž. V závěru vysílání vás budeme informovat o termínu jejího uvedení v našem vysílání. Restaurace Neptun pořádala pod záštitou města Příbora v sobotu 14. srpna 1999 v městském parku Country Folk Festiválek.
Odpolední program, který připravil se svými pomocníky pan Procházka z příborského skautu, patřil zejména dětem. Děti dneska soutěží, o co soutěží? Děti soutěží dneska o zlatý poklad, který schovali kdysi údajně Aztékové v Novém Mexiku. Jak ty soutěže probíhají? My jsme vytvořili takový hrací plán, trochu jsme to zdobrodružnili, dá se říct. Byla k tomu udělaná tahle ta mapa s tím, že děti mají každý přidělenou svoji plachetnici s číslem. To samé číslo mají na krku na vizitce svojí a obcházejí jednotlivé soutěže. Splněnou soutěž, dostanou 5 bodů a na hracím plánu postoupí vlastně s tou svojí plachetnicí, se přiblíží tomu Novému Mexiku o dalších 5 bodů. Čím děti odměníte? Děti, každý, kdo se této soutěže zúčastní, bude sladce odměněn. A navíc ti, kteří opravdu do toho Nového Mexika doplují, tak budou na konci soutěže slosováni o ten hlavní zlatý poklad. Těch cen je mnoho, je jich spousty, jsou tam školní potřeby, hlavně sportovní potřeby a podobně. No, zlatý poklad nebudu prozrazovat, soutěž zatím ještě probíhá. Kde je ukryt zlatý poklad? Zlatý poklad je ukryt v jedné z těch bedínek, které jsou u hracího plánu, s těmi otazníky. Já sám nevím, balil jsem to, ale sám nevím v které. Teď už můžeme říct, že zlatým pokladem byla krabice plná čokoládových zlaťáků, doplněná dalším dárkem. Do městského parku ve zmíněné slunečné odpoledne přišlo ať už s rodiči nebo bez nich na 100 dětí. Kromě soutěží se mohli projet jako praví kovbojové na koních nebo jako závodníci na motokárách. Za poslední 2 atrakce se platilo, ale přihlédneme-li k tomu, že vstup do parku měli děti zdarma, určitě rodiče nějakou tu korunku oželeli. Celé odpoledne se parkem nesly tóny příjemné hudby. Jako hosté vystoupili skupiny BG String ze Studenky a Nasaď, či chcete-li, Nahoď z Prahy. Hudebníci hráli méně známé, ale také oblíbené, mnohdy až zlidovělé country písničky. Na tvářích přítomných všech věkových kategorií se zračila spokojenost a pohoda. Přispívala k ní hudební produkce skupin Slunečné počasí a Dobré občerstvení. Mezi pochoutkami nescházel guláš. Večerní program patřil Zdeňku Hřešťálovi, zakládajícímu členu skupiny Neres. Po svém odchodu z této skupiny se věnoval produkční práci. Produkoval alba Jaromíra Nohavici, Slávka Janouška, Pavla Bobka a také své vlastní s názvem Čím dál víc Hřešťál. Jeho krátké vystoupení bylo vrcholem Country Folk Festivalu. Po něm došlo ke změně žánru a z pódia se ozvala Hana Zagorová alias Martina Fialová, bývalá členka Laury a její Tygři nebo Paniky. Zaspívala nejznámější a nejstarší hity, roztleskala publikum a s diváky festivalu se rozloučila. Zbývající část večera až do 2 hodiny ranní pak patřila hostujícím country skupinám a také tanci. V sobotu 21.8.1999 byla otevřena cyklotrasa, která spojuje Příbor se Studenkou. Odkud pramenil impuls, který vedl k otevření této cyklotrasy? Těch impulzů bylo několik. Prvotním impulzem byl prostý fakt, že vedou cyklotrasy mimo Příbor, že není jedna, ale několik tras, které naše krásné město míjejí. To byl impuls, kterýho jsme si všimli, když jsme projížděli například Lubinou, Kopřivnici nebo Studenkou. Dalším impulzem byla návštěva výstavy Region Tour a seznámení se z letáčky od našeho okresu, kde naše město opět scházelo na těchto trasách. A další impulzy už byly impulzy pracovní, byly to naše společné impulzy, zejména impulzy z Komise pro rozvoj podnikání a cestovní ruch, kterou vede pan Rudolf Korčák, který taky s náma tady dneska je. Do jaké míry si myslíte, že tato cyklotrasa je bezpečná pro cyklisty a zejména rodiny s dětmi? No, televizním divákům je třeba asi říci, asi kudy předběžně ta trasa vede, nebo začíná na katastru vlastně Příbora a Kopřivnice, vede přes Točnu, potom vede přes kolem nábřeží vlastně a potom se napojuje na Klokočov, Skotnici a Sedlnici. V tomto úseku prakticky vede jak po cestách místních komunikacích, tak vede i po polních cestách. Bezpečnost je relativní pojem, samozřejmě už potom bude na cyklistovi, aby dbal potom na těch kritických místech té opatrnosti. Já si myslím, že bezpečná je v některých úsecích, je dostatečně bezpečná, v jiných už méně, ale myslím si, že ta, jak je vedena, to bylo nejoptimálnější řešení takhle. Na otevření cyklotrasy přijelo kolem 50 cyklistů.
Jste tady poprvé. Myslíte, že naposledy nebo budete využívat cyklotrasy i při jiných výletech? No každopádně to budu využívat, protože je to možnost, jak poznat okolí vlastně našich krásných měst a vesnic. A doporučuji to každému, aby tohle využil, protože je to aj trošku pohyb. Teďka je hodně sedavých zaměstnání, jako mám já třeba, takže radši se trošku protáhnout a projet se na kole, podívat se do pookolí. To nevím, uvidím, jaká bude na poprvé. I když jsem byla na jiných cyklotrasách, tak tam jsem teda nejela po druhé, uvidím, jak tady, no. Tak já jsem odtaď, takže tady jezdím často, tak nejenom jako po cyklotrase, ale používám ji jako normální cestu. A určitě se pro ní projedu, to je jasné. No my jsme taky odsud, takže tady jezdíme často, takže je to dobře, že něco takového uděláme, že se tady můžou projet i cizí. Já tady jezdím do práce, takže každý den ji využiju. Proč jste dneska přijel? Tak jednak mě baví jezdit na kole, jsem turisticky založen, je pěkné počasí a okolí našeho města jako Příbora je krásné a věřím, že tady ta účast dokazuje, že i mnoho jiným lidem se v okolí líbí, že propagují sport a zdravý způsob života. No, dočetli jsme se o této akci v měsíčníku a pracuji v dětském domově tady v Příboře. Takže jsem vzala hochy, kteří si myslím, že je dobré, když poznají celé okolí toho města a vůbec té přírody kolem dokola. Jedete dneska poprvé, myslíte si také, že naposled? Já si myslím právě, že ne, taky proto jsem teda na této trase, abych viděla, kam to vede, abych to mohla pak využít se žáky. Trasa je dlouhá necelých 17 kilometrů. Dospělí se těšili, až vyrazí, ale troufali si i děti na zvládnutí celé trasy. Jistě, určitě. Ano. Několik slov před odjezdem celé skupiny cyklistů pronesl Bedřich Turek. Pásku přestřihl Milan Strakoš a po malém přípitku se všichni vydali na první cestu nově otevřenou stezkou, která dostala název Freudova. Na trase se postupně přidávali další zájemci o první projížďku nově vytyčenou cestou. Čekám, až tady projede závod a zároveň s ním má jet můj vnuk, tak se těším, že pojede taky. Něco málo o cyklotrasách regionálního i mezinárodního významu se účastníci otevření cyklostezky dověděli během své první zastávky na městském koupališti od Tomáše Raka. Dnešní zastávka na městském koupališti je spíše trošinku výjimečná, přesto na cyklotrase čekají cyklisty další zastávky, kde se mohou občerstvit. Mohl byste nám říct, které to jsou? Tak na celém úseku cyklotrasy je více těch zastávek. Vlastně na koupališti je tady pouze odbočka, kde cyklisté podle své potřeby si mohou zajet. V Příboře se nám vlastně do toho programu přihlásila ještě restaurace U Čechu, kde jsou směrovky, kde je možné se občerstvit a jsou tam určité podmínky. Pak ve Skotnici je to restaurace U Žabáka a potom je to ještě v Sedlnici u Zámečku jako taky možnost jak pohoštění. Jak v zápěti inženýr Šimíček dodal, opravdoví žíznivci se mohou ještě zastavit v restauraci Mexiko nebo v hospodě na Kopečku a ve Skotnici ještě v koloniálu Báner. Až měli cyklisté za sebou zatím jen část plánovaného výletu, zeptali jsme se jich, jak se jim dosud jelo. No tak úplně perfektně, jede to skoro samo z toho Kopečka Mírného. Dobře. A tatínkovi? Mi se jde ještě líp. Dobře. Příjemně z kopce. No velice dobře, i když jsem vyjížděla pozdě, takže ty kilometry jsem našlapala vlastně tou rychlou jízdou, ale je to bezva. Jelo se mi dobře a doufám, že se mi i pojede dobře. Budete absolvovat celou trasu? Já bych. Po občerstvení, kdy nápoje věnoval sponzor, se celá skupina vydala na další cestu. Podle slov mnohých z nich je všude, ve Skotnici i v Sedlnici, přijali v Lídně a první cesta Freudovou cyklostezkou stála za to.
V sobotu 21. srpna 1999 vyvrcholila na příborském koupališti první liga beach volejbalu pro neregistrované hráče v České republice. Po téměř čtyřměsíční úporné dřině se do finále probojovaly čtyři družstva. Algida tým, nejžavější favorit, který během celé ligy utržel pouze dvě porážky, Bonver tým, Useless s Frýdku Místku a Sokol Hrabová Jumpers. Hrálo se za teplého a dopoledne i za slunečného počasí. Boj o první místo se překvapivě stal záležitostí příborského Bonver týmu a Sokolu Hrabová. V prvním setu měl herně navíc Bonver tým, nyní blíže ke kameře a také ho zvítězil. O konečném pořadí v lize pak rozhodl hned následující druhý set, kdy Bonver tým porazil Sokol Hrabovou Jumpers 15-13 a tak vítězství prvního ročníku Kiz ligy zůstalo v Příboře. Jaké byly první pocity vítězů? Radka Hivnara, Gábiny Burgetové a Petra Fischera. Na první dojmy je to skvěle, vynikající. No. Mám velkou radost. Skvěle. Tak vyhráli jsme, tak co můžeme, jsme šťastní. Počítali jste s dnešní výhrou? Tak právě, že jsme vůbec nepočítali, my jsme brali úspěch do toho čtvrtého místa, tedy dostat se do tady té skupiny a ta dneska si jenom zahrát. Jak vidíte příští ročník? No, to ještě nevím. Vy zúčastníte se? No jestli to tady bude, tak určitě ano. Bonver tým vedl po celou soutěž Aleš Anderle. Jaký byl jeho pohled na Kiz ligu? No tak já si myslím, že ten turnaj byl velice kvalitně obsazený a v tom kvalitním obsazení, co tady bylo, to bylo úplně super, že jsme dokázali vůbec vyhrát. Jo. Já jsem v tohle to vůbec nevěřil, my jsme měli úspěch dostat se vlastně do té první poloviny a potom to nějak vyplynulo všechno, že jsme to vyhráli. No. Účastníte se i dalšího ročníku? Uvidíme, jak to bude. Je tam ještě spousta věcí, které je třeba dořešit a pokud se dohodneme, nebo pokud to bude vlastně v zájmu našich hráčů a v zájmu těch organizátorů, že nás pozvou, tak bychom se eventuálně účastnili. Druzí skončili ostravští Jumpers a třetí už zmiňovaný favorizovaný Algida tým. Jaké měli pocity ze svého bronzového umístění? No, teď už se cítím dobře, ale jak jsme prohráli ten první zápas, tak to nebylo valné, protože jsem od toho čekala víc. No, teď si myslíme, že jsme na to měli. Mohli jsme vyhrát, nějak jsme se nemohli sehrát vlastně týmově. Jednotlivci dělali chyby a to se pak projevilo, no. Tak. Co myslíte příští rok? Účastníte se? No, budeme se snažit, aby jsme se účastnili a zkusíme to vyhrát. Kiz ligy se zúčastnilo celkem 9 družstev. Při závěrečném hodnocení žádné z nich neodešlo z hřiště s prázdnou. Všichni byli obdarováni několika pozornostmi věnovanými sponzory. Vítězové získali navíc pohár a nejlepší hráči mezi muži Jan Bláha a mezi ženami Irena Šerá zájezd do Chorvatska. Takže jak jste byl s průběhem této ligy spokojen? Tak zahráli jsme si, proto jsme tady přijeli vlastně. Myslím si, že docela pěkný volejbal tady byl, že už se dalo na to dívat oproti Lonsku, která tam byla určitě nějaký pokrok. Jo, bylo to výborné, jako dalo se to, dobře to bylo. Tak já myslím, že to vyšlo tak, jak to vyšlo, někdy ze začátku teda bylo to špatné počasí, ale potom už to šlo pěkně po sobě. No, bylo to velmi výborně připraveno a úplně skvěle. Pokud bude další ročník, účastníte se. Určitě. Úplně. Ano. Byla jsem velmi spokojená. Pokud bude druhý ročník, zúčastníte se. Já si myslím, že určitě. Na závěr turnaje je vaše hodnocení. Takže já bych zhodnotil z hlediska pořadatelů, z hlediska RIKO týmu. Celá akce proběhla tak, jak jsme si představovali. V finále proběhlo velice hladce, počasí nám přálo až do této chvíle, kdy začíná pomaličku pršet. A jenom co se týče hráčů, tak jsem rád, že se zúčastnili hráči, kteří tady byli, byli přátelští hráči. Někteří hráči byli sice trošičku jiní než přátelští, ale s tím se člověk potkává každý den a jsem rád, že celá akce dopadla tak, jak dopadla. Já bych ji hodnotil velice kladně. Kdy padne rozhodnutí o tom, zda bude druhý ročník? Rozhodnutí padne do 31.12.1999. V sobotu 21. srpna letošního roku měli možnost milovníci rybářství a také milovníci rybích pochoutek strávit celý den v Mlýnské dolině Rožnovského skanzenu. Organizátoři zařadili do programu řadu soutěží a atrakcí. Mezi nejzajímavější a mezi dětmi nejžádanější patřilo lovení ryb na udici. Největší zájem o chycení kapra nebo jezerního či duhového pstruha měli kluci školního věku. Udici dostali do rukou po zaplacení 85-korunového poplatku. Přihlížejícím rodičům pak nezbylo, než si přát, aby jejich potomek nejen předvedl svou šikovnost, ale měl i kus rybářského štěstí. Během procházky Mlýnskou dolinou číhala na návštěvníky další lákadla, ať už tradiční dětské soutěže nebo kádě plné ryb.
Mnozí poprvé na vlastní oči viděli Candáta, Lína, Jelce, Lipana a další. Hladoví a mlsní pak neodolali některé z pochoutek, od masa až po slané či sladké pečivo. Ještě lépe chutnalo, když v dobré náladě hrála krojovaná kapela. Pokud měl někdo zájem o prohlídku celého areálu, mohl ji i s odborným výkladem průvodkyně absolvovat. Neminul tak dudáka, košíkáře nebo mlináře. Pěkný pozízení přejeme, aby vám to všechno pěkně vyšlo, abyste se mohl koukat, jak tady bylo dneska hezky. A ještě budu, ještě budu. A skutečně bylo. Nenašli jsme mezi hosty sobotního rybářského, takzvaného výletu, žádného škarohlída. My tady máme nedaleko chalupu a jezdíme tady tak 4x do roka. A jak se vám dnešní program líbí? Oh, všecko, hlavně ty parky. A slepičky. Je to tady moc hezké. Jsou tu půl hodiny, takže zatím jsem to nějak neprohlídl všechno, ale je to tady fajn. Jsou místní, znám muzeum jako velice dobře, takže navíc jsem tu pracoval, takže je to tady super kolektiv a prostředí perfektní, jako bez kedy. Jo, pěkné, no. Tož, tu jsem poprvé jako v tom areálu. A jsem si přišel na rybí pochoutky. No. My jsme s Ústí nad Labem. Jak se vám tady líbí? Dobře. Pochutnala jsi už na některé rybí pochoutce? Na rybičce zatím ne, snažíme se ulovit, ale bohužel zatím se nedaří. No, přijeli jsme před chviličkou, je to tady hezky, protože kluk rybaří, tak jsme to chtěli zkusit. A jak se mu daří do této chvíle? Zatím nic nechytil, ale věříme. Mlýnská dolina se v letošním roce uzavírá 17. října. Den ve znamení ryb byl však letos posledním, který tuto část areálu oživil. V sobotu 21. srpna 1999 se na hřišti městského koupaliště v Příboře sešly dva smíšené tříčlenné týmy beach volejbalových hráčů, aby se pokusili o zápis do Guinnessovy knihy rekordů. Nešlo tentokrát o počet získaných bodů a o vítěze, ale o délku času strávenou na hřišti. Beach Marathon 99, první akce tohoto druhu na světě, měl svá přesně daná pravidla. Po každé hodině měli hráči 5-minutovou přestávku, po každém druhé mohli odpočívat 15 minut. Během hry nebyly povoleny timeouty, nesmělo se střídat, a to ani v případě zranění. Pokud došlo k přerušení hry, pak pouze na maximálních 30 sekund. Na dodržování všech pravidel dohlížel státní notář Jan Dudek. Hra pod vysokou sítí a ve studeném písku začala v 16 hodin a 33 minut. Hrstka diváků, která se přišla na beach volejbalové vytrvalce podívat, viděla pěkný volejbal. Tři děvčata a tři pánové z Frenštátu, Nového Jičina a Ostravy se nijak nešetřili a přesto první jasné známky únavy jsme postřehli až po 3,5 hodinách hry kolem 8 hodiny večerní. To už měli hráči za sebou dvě krátké a jednu 15-minutovou přestávku. Během ní se někteří posilnili zeleninovým salátem, smaženým sýrem z hranolky, jednomu stačila miska soli a zapíjelo se limonádou, kolou a sifonem. Poslední minuty 16:15 se hrály už za umělého osvětlení. Nakolik odhadl po 4 hodinách hry síly mužstev organizátor akce Tomáš Rak? A myslím si, že takový vlastně celkem 6 hodin bude krásný rekord. Krásná vlastně vhozená rukavice pro ostatní organizátory, proto aby překonali vlastně tento první pokus o rekord. Po 10. hodině sichly reproduktory a ozývaly se pouze výkřiky unavených hráčů. Ve 22 hodin 28 minut se už síť mnohým zdála příliš vysoká. O 3 minuty později se oba týmy dohodly na ukončení hry. Zvítězili červení na sety 21-20. Takže jak se cítíte po 5 hodinách 58 minutách? Unaven. Taky unaven. Jsme dobří, jo. Ještě nekončíme. Máme ještě druhé kolo. Unavena. Já ne, já v žádném případě, já bych hrál klidně dál. Nikdo z hráčů po více než 5 hodinách hry neskolaboval, všichni se naopak usmívali, navzájem vtipkovali a někteří dokonce přemýšleli o tom, kolik by se dalo uhrát příště.
Daleko přes 12 hodin určitě. Nevím, jestli vaši ostatní kolegové zcela souhlasí. To je momentální indispozice, on se všichni unavení, ale jako si myslím, že v pohodě se to jako 8 hodin, to je makačka, ale dá se to potom tak doplácat vlastně tak, jak jsme to plácali teď poslední půl hodinku. A ještě závěrečné hodnocení. Já bych to zhodnotil takovým způsobem, že hráči ze sebe vydali opravdu to, co mohli. Viděli jste sami, že počasí, které panovalo, nebylo příliš příznivé, byla trošičku zima už ke konci a bylo i na hráčích vidět, že už jsou unavení, ale přesto ten výsledek 5 hodin 58 vlastně minut a 37 vteřin hovoří za vše a je to taková vhozená rukavice pro všechny organizátory podobných akcí. Pokud budou chtít překonat tento rekord, budeme jenom rádi, budeme se dalších let přetahovat. Myslíte si, že pokud budou mít hráči zájem o překonání tohoto rekordu, že v příštím roce opět něco podobného zorganizujete? Já věřím, že určitě. Já věřím, že se celá řada organizátorů, hlavně z Pelhřimovské agentury Dobrý den, kde jsou takovýto nadšenci, chytnou, jak se říká, za nos, vymyslí něco podobného nebo podobného. Budou muset jít podle toho, co jsme vymysleli my a budou se snažit překonat náš rekord a my potom budeme samozřejmě překonávat jejich a možná z toho vznikne taková zajímavá tradice. V české databázi se tento výkon objeví letos a v Guinnessově knize rekordů v roce 2000. Milí diváci, jsme v závěru obrazových zpráv televizního vysílání města Příbora. V minulém bloku jsme vám slíbili, že se opět vrátíme k hotelu Letka. V době do uzávěrky se neobjevila žádná nová závažná skutečnost. Město Ostrava, jemuž správkyně konkurzní podstaty, stejně jako městu Příbor, objekt nabídla, bude celou záležitost projednávat nejdříve na městské radě a zřejmě v říjnu se dostane na pořad jednání městského zastupitelstva. Magistráci z městského úřadu v Příboře vyžádal bližší informace týkající se okolí hotelu a vlastnictví přilehlých pozemků. Správkyni konkurzní podstaty doktorku Pavlu Kubíčkovou se nám do uzávěrky nepodařilo zastihnout. Často se nás ptáte na domy číslo 44 a 45 na Příborském náměstí. Firma, která domy svého času koupila, je zastavila u Komerční banky. Protože oba objekty chátrají a dělají náměstí ostudu, snaží se město najít východisko. V srpnu mělo dojít k jednání města se zástupci Komerční banky, bylo však přeloženo na první polovinu září. O jeho průběhu vás budeme informovat příště. V premiéře nás opět uvidíte ve středu 15. září. Do té doby, nashledanou.